Jestli se pohnete. Hejni. A zůstaň. Ne. Máte u sebe zbraň? Ne. Tak se máte u sebe zbraň? Lejni. Lejni. A hlídej. Ještě jednou. Lejni. Hlídej. Máte u sebe zbraň? Nemám. Zvedni se na malou ruku. Lehni, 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 odstupte, ne, odstupte, odstupte, lehni, lehni, jo. Lehni, a hlídej. Šikovný pašák. Tak ještě jednou, zůstaň sát. Taky. Pust. Pust. A hlídej. Ne. Hlídej. Odstupte. Taky, kdo jste? A jelikož tenhle ten pejsek teď byl 20 dní na dovolené. Tak se pořád kousat. Zastavte si! Laki! Pust! A hlídej! Dobře si kutilo, ale k nejpůjme. Za paruší bude hukat maják.